Posloucháte Odpolední Maximum muziky na Evropě 2 a tohleto je Justin Bieber, takže můžeme jít z vesela soutěžit, přátelé. Pojďme na to! Užij si nekončící vřízkot. Justin Bieber žije. Jedině s Evropou 2. No jednoznačně, tak se pojďme podívat, kdože se dovolal jako třetí a je už jednou nohou v autobuse. Halo, halo, Evropa 2, kdo tam? Ahoj, tady Monča. Čau Mončo, tak prosím tě, jsi třetí, gratuluju moc. No a teď tě čeká tak jako všechny tvoje předchozí kamarádky a kamarády to, aby si uhodla jedno číslo virtuální sedačky v našem virtuálním autobusu. Tak už ho máš rozmyšlený, prosím tě. No, tak sadila bych na číslo 6. Sadila bys na číslo 6, říkáš? No. No. Tak počkej, já se na to tady podívám, šestka. Mončo, mám trošku špatnou zprávu pro všechny ostatní, ale ne tebe, protože ty seš další účastník zájezdu. Takže takhle. Hele, gratuluju moc, ty jsi se trefila skutečně mezi dvě obsazený židle, takže veliký štěstí, prosím tě, jestli jsi schopná mluvit, tak řekneš nám ještě, koho vemeš sebou na koncert? No to právě vůbec nevím, protože všechny mají nejlepší kámoši, to taky byly jaberky. Aha, no prosím tě, tak si to v klidu rozmysli, až trošičku vychladneš a samozřejmě si užij v březnu Justina Biebera s Evropou 2, jo? Děkuju. Tak se měj, tak se měj hezky, čau čau. Ahoj. Tak přátelé, další číslo padlo, tak si to hlídejte, no a vy všichni, kteří se vám to nepovedlo, tak nezoufejte, protože hrát budeme ještě dál až do konce víkendu. Tak hezký odpoledne, jsme Evropa 2.